Merhaba ani. No jak, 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 jak? Docela normálně. Dávno mě to náleželo, že? Nepochybně. No prosím. Jaký máte program? Co může v tomhle krcálku dělat? Potřebujeme se reprezentovat, máme právo na vilu. Prášo, hlídat maso, neplést se do politiky a vyprat žaludek. A pořádně. Geniálně řečeno. Lapidárně a přitom jadrně vyprat žaludek. I politicky. Herr Neiss, nepouštěj tu vodu. Víš, že to nesnáším. Smím vědět, je to taková otázka na tělo. Dobre. Co to děláte? To je tlačenka. A ty sám? Ha, dělá mi každých 14 dní, ale ta je... No, to je skvělé, ta nenucená lidovost, ten reálný přístup k všedním věcem života. Smím to prozradit našim čtenářům. No proč ne? Noviny mají být živé, žádný suchopár a hlavně nebát se zdravé senzace. O, vaše slova by měla být tesána do mramoru. Nedávno jsem slyšel, že o vás přednášel v intelektuálním klubu profesor Fiebinger. Ano, ano, dostal jsem od něj dopis. Měl políčeno na ministra kultury. Aha, nechci radit, ale kdyby se spojila vaše politická rutina a popularita s jeho vědeckou erudicí, co o tom soudíte? Nechcete rypáček? Politika jako vážný obor mě přestala zajímat. Já chci se jí nadále věnovat jenom... Toho si nevšímejte. Malé finální úpravy. Mám tam hodinky? Prosím. Pánové, to přeháníte. Na nic nebudu odpovídat. Jsem tady, jak se říká, inkognito. Když je Bůh, ať mi vysvětlí, proč pak je blíž ďáblu mám. Nechci den a nechci jarní stráň, černá noc je pro mě modrej chrám, zhasni den a zapalám průmou, až spolu půjdem tmou. Až si blázni říkají, že ráno vítají, my ve dne máme spín,
ať si starci vousatí, dny sluncem pozatí, my chceme noc zadým, zatkni bílej den, co vzpá.